Čába si lidi, vítejte u prvního dílu z FIFA 13 a já vám nyní řeknu, jak bude tento díl probíhat. Takže na začátku si povíme informace, vytvoříme si svoji kariéru a potom nastavíme obtížnost a tak podobně. No a potom, co si nastavíme kariéru, se zapne zápas normálně už prostě za ten náš tým, který si vybereme a bude prostě, budou buď jeden nebo dva zápasy podle toho, jak to stihneme s časem, chtěl bych to tak 30 minut, 30 maximálně 40, protože chci hrát dva zápasy za jeden díl, ale tím, že teďko budu kecat chvíli na začátku, tak se to trochu jakoby, bude to pomalejší, že jo, ale teda vytvoříme si novou kariéru. Budeme hrát za trenéra plus hráče a bude to probíhat tak, že já si teďko dám kariéra trenéra a doufám, že teda jde hrát i za hráče během toho, když jsem trenér, ale myslím, že by to normálně mělo jít. A my si teďko vybereme tým, jelikož já jsem si chtěl vzít Bayern, ale kdybych se dostal potom do té Facebook skupiny, jak jsem říkal, k tomu Terimu a Avimu, tak Bayern má, myslím si, že Avi, ale myslím, že pak to nakonec i změnil, ale to je úplně jedno. My si zajdeme do anglické ligy a vybereme si Chelsea. Já chci hrát za Chelsea, nevím, baví mě to, takže asi si zahrou za Chelsea a pokud by byla nějaká jako zvláštní, ale tady jsou ještě takovýhle, ale tady bychom se taky mohli, nebo že bych si zahrál takhle za nějaký jako míň známou ligu, to by taky nebylo úplně špatný, protože bychom nehráli zase tak známou, ale ne, kašleme na to, budeme ale počkejte, ještě se kouknu tady. Jestli je tady někdo jakože fakt lepší, ale myslím si, že asi ne. Ještě tady, ne, tady už jsou sami horší, dobře. Takže budeme hrát za Chelsea. A normálně budeme kupovat hráče a takhle. Takže Chelsea. Budeme hrát na profesionála. Pokud to budeme zvládat na profesionála, že budeme vyhrávat například i 3-0, dáme si světovou třídu, já si myslím, že profesionál je takový normální. Pak bude poločas 5 minut normálně, nakládání s financemi dáme schovývavé, to největší, ne, dáme tak, dáme umírněné, že jo, prostě zlatý střed. Měna necháme asi eura, ať tomu trochu rozumíme, použité soupisky necháme výchozí. A hrát jako počítač? To nevím. To asi ne. A evropská soutěž v první lize, blablabla. To tam se nastavují týmy a to se snad nastaví samo, si myslím. Takže pokračovat, už ta byla resetována, OK. Tak jo, takže si vytvoříme jméno, teď tady bude, no tady si klidně necháme pan, tady místo trenér napíšeme Bigisek. Národnost dáme normálně Českou republiku, že jo, nechápu, proč bychom. Jo, aha, ona tady asi není. Ona tady není česká. No od Ačka to bude asi těžké. Jo, hala. Česká republika. Takže Česká republika, styl oblečení, košile a. No, necháme si košily a vázenku, i když, jo, košily, barva oblečení, dáme si tmavě modrou, barva pleti olivová, to bude zelenej, a typ těla necháme štíhlý, jakože, víte co, je to dobrý. Tak dáme pokračovat, a už podepisujeme teda smlouvu, super, tak dělej. Bigisek připraven nastavit svůj režim v klubu Chelsea. Tak, super. Uložím si to jako pan Bigisek trenér YouTube. Tak, jako bych byl trenér YouTube, co to zdá. Dobře, a teď už tady máme nějaký blbosti, to vás nemusí zajímat. Ale nyní si teda přepnu už do hry zápasu a uvidíme se teda až u toho zápasu, budu to normálně komentovat jako komentátor, nebo se aspoň pokusím to normálně komentovat jako komentátor. Myslím si, že by to mohlo být zajímavý,
že by nás to mohlo bavit takhle, a pokud by se to někomu nelíbilo, nebo většině by se to nelíbilo, že jak komentuju nebo takhle, tak určitě nedávejte palec nebo něco, radši mi to napište do komentáře, já to změním a budu to natáčet normálně jako let's play nebo gameplay, ale spíš si myslím, že by se mohlo chytit to komentování. Takže ještě jedna věc, já si pokaždý, teď nevím jestli jednou za 3 nebo jednou za 5 dílů si uděláme takový trenérský díl, no a tam se koukneme na přestupy, koukneme se, jestli někoho nekoupíme a tak podobně, ale myslím si, že to nás zatím netrápí nějak a že si na to ještě chvíli počkáme a budu rád, když mi do komentářů napíšete třeba jakýho hráče mám koupit nebo koho mi doporučujete. Já se s vámi teda už loučím, uvidíme se během vteřiny u prvního zápasu a první zápas ještě se můžeme podívat, proti komu budeme hrát. Jo, ještě ty cíly, tak když je to ten první díl, tak se můžeme podívat, takže z větší části budeme hodnotit podle výsledků v lize. Rozhodli jsme se, že hlavním cílem za tyhle bude zisk ligového titulu. To je jasný samozřejmě, že chtějí, aby jsme byli první, že jo. Co je tam dál? Vedení klubu zhodnotilo šance v domácím poháru, chtěli bychom v něm dosáhnout úspěchu a byli bychom rádi, kdybyste dokázal vítězství v poháru. Jasný, zase chtějí vítězství a ředitel, právě se otevřel přestupový trh a blablabla, takže tam si vlastně můžeme koupit tento, nebo toho hráče a nebo utratit, nebo prodat hráče. Tak, necháme to naběhnout na ten první zápas. Tým Manchester City doufá, že brzy získá hráče Ezil. Teďko nebudeme vůbec řešit přestupy. Hala, nabídka na přestup. Fernando Torres. Najdete ve své složce. Takže dáme do složky. Tak dneska si dáme jenom jeden zápas pravděpodobně. Protože... dám váhat. Protože já vůbec ještě nevím jako... jaký... jo. Kolik by za něj dal? Jeho tržní hodnota by měla pojít někde 21 a 24. Takže pokud jim proti takovou... No, dobře. No, dám váhat a předložit nabídku. Protože... jo, dobrý. Protože ještě nevím, kolik co stojí a takhle, takže bych byl rád, kdybyste mi to napsali vy. Jestli ho třeba mám nějakýho hráče koupit, ale určitě to bude zajímavější než... Takhle, jo, jasný, no. Podrobnosti. Jo, jasně. Jako už si snižujete, no co. No, nic, necháme to bejt. Pak to vyřešíme prostě. Pozice... dovolte, abych vám pogratuloval a popřál vám hodně úspěchů ve funkci trenéra klubu Chelsea. Jako váš agent budu sledovat bla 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 bla. Jo, v následujících měsících se začnete budovat Renové a stejné budou i národní fotbal a stejné trenéry. Je proto důležité, abyste zavolali kvalitními výsledky. S tímto výhledem mějte na paměti, že vaše ligová a klubová prestiž bude mít vás vlastně na to za vás jednotlivé reprezentace. S pozdravem Nikolaj Nachreiner. Dobře, děkujeme za zprávu Nikolaj. A já už bych chtěl ten nabídku na přestup. No, Petra Čecha určitě ne. To určitě to rovnou jako odmítám, protože Petr Čech určitě ne a Fernanda si teda ještě rozmyslím. Jestli teda budu mít ještě šanci. Pane bože, nechci prodat Petra Čecha. No, tak to asi uděláme tak, že vám to jenom ukážu v kalendáři, protože... jo, hala, už tamhle máme první zápas. David Luiz, ne. Tak jo. Fajn. Josi, bla. Tak, ještě dělejte. Nebudu teďko řešit přestupy. Mezi Hamšíkem a Drusy. Tak a máme tu první zápas a první zápas. Zdravím trenére, doufal jsem, že byste mohl trochu protočit sestavu a dát mi šanci. První zápas vyzkoušíme s výchozíma a potom si to tak sami přeházíme v tom trenérském režimu, takže nějak po 5 zápasech uvidíme. A zápas je tedy proti... Já jsem se nekoukal, ale dám hrát zápas a takhle, jenom se tak kouknu. Levante UD. Takže... Takhle to máme teda. No a já se s vámi uvidím za chvilinku, těšte se a zatím čau.
Čabas lidi, vítejte u prvního zápasu, který se hraje mezi Chelsea a Levante. Dneska tu máme první zápas, uvidíme, jak se bude dařit obou týmům a uvidíme. Takže normálně jako obvykle v bráně Čech žádné změny tým Chelsea neudělal, totéž na druhé straně Levante chytá Navas s číslem 13. Takže tady už nám hráči nastupují, můžeme si je prohlídnout v plný kráse. Nechtěl jsem stříhat tento začátek, protože si myslím, že to jsou prostě okamžiky, které by se stříhat neměly. Občas je to přeskočený, když třeba, ne když dá někdo gola, to nechávám, ale občas je přeskočený, když například, já nevím, jenom zakopnu míč do autu nebo něco takového, tak aby jsme zbytečně u toho to nečekali. Ale i někdy tam jsou prostě takové věci. Dobře, teď už by nám měla za chvíli naběhnout tabulka, tady už vidíme kapitány obou týmů. Kapitáni si podají ruku s rozhodčím, na straně Chelsea je to Terry a na straně Levante je to David Navarro. Tady už máme základní sestavu, kterou si můžete sami prohlídnout. Neměnila se výchozí, takže je to všechno pořád stejný. A Chelsea má formaci 4-2-3-1, takže myslím si, že ano, Levante má úplně stejnou formaci a taktéž si tu můžete prohlédnout základní sestavu. Tak, formaci ještě nám tu ukážou v bráně Navas, jak jsem říkal, a v útoku tam máme Angela. Ještě než začneme, omlouvám se, pokud přečtu špatně jméno nebo něco, nebo tým, já nekoukám až tolik na fotbal a neposlouchám ty komentátorské řeči, ale kdybych se přece jen spletl, tak se omlouvám. Takže už nám začal zápas a uvidíme, co oba týmy předvedou, jak nakonec dopadne. Myslím si, že to bude trochu vyrovnaný zápas a už tu máme první akcičky. Ibora je u míče, Diop, a byl teďko faul, který rozhodčí ponechal jako výhodu, ale zachytil přihrávku hráč Ivanovič, který předal Ramirezovi, ten přihrává do běhu, ale Volta zachytil míč dříve než hráč, na který to bylo směrované. Nyní už je tu Diop u míče, Angel, Michel a teďko obrovská šance pro Levante, ale Čech si výborně poradil, vyjel úplně skvěle, musím říct, a Chelsea je u míče, Hazard, ten sprintuje s balónem a nyní už zase zachycená přihrávka a má přihrávku Lel, Juanu dostal přihrávku, Michel, Pedro Rios a Cole ho obral o míč a už zase má balón Chelsea a Hazard je u míče, Fernando Torres teď se snaží dostat do akce, ale byl sfaulován a toto byla docela luxusní akcička, takže to mohlo to dopadnout dobře, protože mu tam z levé strany nabíhal další hráč, teď se nejsem jistý, jestli to byl Lampard nebo Hazard, a vidíme, že teď Lampard bude střílet volný přímý kop, tak uvidíme, co s tím dokáže udělat, a vystřel ale nakouřil to do zdi a Hazard nyní sprintuje s balónem do levé strany a centruje, ale bohužel obránci byli dobří a hlavičkou odrazili balón a nyní už po neúspěšné nahrávce je opět Chelsea u míče a Hazard, výborně Hazard, teď nahrál na skvělou akci, centr před bránu a Fernando Torres bohužel to nedopadlo asi podle jeho chutě, ale krásná nahrávka, krásný centr, musím říct, protože byl tam opravdu volný a mohl z toho vykouzlit opravdu hodně. A znovu Fernando Torres, který opět kazí balón a dává ho protějšímu týmu, proti hráčům. A teď se střetli dva hráči, byl to Pedro Rios s někým z Chelsea a nevím s kým. Teď zase Volta obírá Matu o balón, Angel a Mikel to odkopává do autu, takže myslím si, že zbytečné
A máme 21. minutu a teď opět Ramirez zakopl do autu a asi trochu nechtěně, ale a znovu Ramirez a znovu do autu, tak to už mi připadá trochu vtipné a ano, už to zkouší dávat dál od autu, ale nyní se dostává Chelsea opět do akce, Ramirez běží po pravé straně a teď zachytil míč obránce a odkopl ho do rohu, takže Juan Mata, no ale nic z toho nakonec nebylo, Pedro Rios si teďko sprintuje už balónem protiútok, tohle by mohla být hezká akcička, ale bohužel to Angel zastavil a nedostal takovou nahrávku, aby z toho něco vytěžil, ale pořád tu máme tým a Hazard se ještě snaží zachránit balon, který ale bohužel skončil v autu. Diop si běží s míčem, teďko ještě Michel, který se snaží vybivat nějakou akcičku, teď má volno Michel, ale Čech opět zachránil svůj tým a opět ukázal, že je výborným gólmanem, takže musíme určitě podotknout, že Čech teďko zachránil svůj tým a opět, tak teďko dřevno, pozor, veliká, obrovská šance, ještě, no tak to už jsem normálně viděl v brance, někdo tam střelil dřevno, vůbec nevím, kdo to byl, v té rychlosti jsem to vůbec nepostřehl, Mikel, myslím, že zkazil balón, nahrál to dozadu, kde ho obrali a opravdu ukázková šance, škoda, že to skončilo dřevnem, mohlo to dopadnout samozřejmě i lépe pro tým Levente, ale teď už opět protiútok od Michele Ivanovič, Ramirez a Mikel se snaží obehrát a povedlo se mu to, ještě to dává na Fernanda Torrese, který už si běžel dopředu, Hazard má balón. A nahrává to Mikelovi, teďko si s tím tam trochu pohrávají a Ramirez už opět běží na křídlo pravé, aby zacentroval a pozor, ale opět skončilo to vyražením obránce a myslím si, že dobrá práce obránců, že teďko opravdu dobře pracují a Michel má balón a vypadá to, že by z toho mohl vytěžit nějakou akci, ale opět z toho nic nebylo, opět byl obrán obráncem, který si počal velice dobře, ale teď je to na druhé straně, Fernando Torres teď výborně našel ulici Ramirezovi, který má šanci něco udělat a výborný opět centro od Ramireze, ale přeskočil Hazarda, který tam čekal na střelu, ale vypadá to, že byl tečovaný, takže Lampard rozehrává roh opět a Mikel se tam zkoušel dostat, ještě Hazard zkouší něco vymyslet. Nahrává to Terimu, který běží a kapitán bohužel zklamal, ale ještě Ramirez, Mikel a Hazard ještě něco zkouší. No, uvidíme, co z toho bude. A výborně teď Fernando Torres, ale bohužel netrefil branku a máme 45. minutu. Rozhodčí nastavil nějakou minutu, dvě minuty. Nejsem si teď jistý, nesledoval jsem to, 2-3 minuty si myslím, že tam byly. A teď Juan Mata, který to nahrál na Fernanda Torreze, který opět ztratil balón a míč končí v autu. A Ivanovič má balón, takže uvidíme, co z toho vytěží. Ramirez, Juan Mata, teďko obrovská ulice a opět se snaží to tam nějak nahrát. Juan Mata, který to nahrává na Lamparda. Ještě stále bojují na konci prvního poločasu a teď Hazard střílí a ze skluzu dal góla, takže to je opravdu velké překvapení. Ve 45. minutě Hazard skóruje na 1-0 a mohl by se otočit celý zápas, teď určitě do druhého poločasu půjde Chelsea nad Levante s trochu lepším nebo větším sebevědomím a Hazard to teď odkopl do autu asi s domněním, že už to rozhodčí pískne, ale rozhodčí stále dává šanci ještě Levantemu, který může ještě ukázat, co v nich je a stále jsou v útoku. Michel teďko zkoušel, Lampard to odrazil, ještě Hazard zachránil dvakrát balón, ale opět rozhodčí stále nepíská a furt pokračuje ve hře, znovu Hazard a teď tu máme faul, takže ještě obrovská šance pro Levante, který centrou před bránu a výborná hlavička, Petr Čech opět zachránil, ještě střela a zblokovaná, takže
díky bohu, a teď už to rozhodčí píská, takže máme tu konec prvního poločasu. Já se s vámi na chvíli loučím a uslyšíme se zase u druhého poločasu. Takže zatím... Tak jo, můžeme pokračovat konečně v druhém poločase a rozehrává tým Chelsea. Teď už má míč Lampard, který to nahrává Hazardovi, opět Lampard a opět Hazard, teď si to trochu vyměňovali, Cole, Juan Mata, teďko vepředu docela Hazard, zase se připravuje na centr, centruje, ale špatný centr a končí v rukou brankáře, takže to nebylo moc složité pro brankáře, jelikož mu to šlo přímo do ruky, ale nyní se obrací a znovu David Luiz zachránil situaci a posílá míč dopředu. A kde teď nyní? Hazard zase opět bude zkoušet asi centrovat. Ano. A no, teď Ramirez. Teďko to vypadalo, jako by si vykloubil koleno, ale pokus pěkný, i když asi neměl příliš mnoho šancí. A výkop je od branky. Lampard má balón. Mikel. Juan Mata a Hazard, ale ten byl v obranou míč, ale opět Cole nahrává Hazardovi, který zase centruje a zkouší to už po třetí za druhý poločas, pokud počítám správně, takže pokouší se určitě Chelsea tlačit na tým Levante. A teď Angel je ale na druhé straně a může útočit, ale obrali ho o míč, ale opět si ho vybojoval, opět, a teďko střela z voleje, ale bohužel byla zablokována hráčem Chelsea a díky bohu teda se nic nestalo, ale máme z toho roh, takže už centruje před branku, kde Chelsea odkopává balón, a teďko už jsou zase za půlkou skoro, Hazard už se dostává za půlku a Cole dostal přihrávku do běhu, ale to se příliš nepovedlo, sice zachytil přihrávku, ale bohužel nic více nestalo. Tady vidíme, že Levante střídá a Cole hází out, teď Hazard opět, uvidíme, co udělá, nahrává Coleovi, který bude se snažit centrovat, centruje, ale Levante opět vyráží od branky, takže ty centry trochu neúspěšné, ale teď pozor, Ramirez ještě. Tak teď to byla obrovská šance, Ramirez výborně teď zařídil gólovou šanci, ale bohužel nic nebylo, je z toho roh. A teď znovu ale přeletěl balón hráče z Chelsea a ještě Fernando Torres, který byl obran, ještě Mikel a znovu, no a teď už Levante drží balón a už z toho asi nic nebude, tak. Už jsme zase na půlce a teď Levante se ale dostává do popředí a no a teďko výborná zase na volej, ale Petr Čech výborně teď vychytal, vyběhnul si a chytil. Takže vidíme, že Petr Čech zatím svůj tým drží jak může, už i jejich tým měl několikrát šance a tamhle vidíme, že se válí jeden zraněný hráč z Levante, teď nevím přesně na číslo, vypadá to na... desítku možná a Chelsea střídá. Uvidíme, koho Chelsea vystřídá. Teď trenér rozhoduje, koho vystřídá a Fernando Torres. Ne. Fernando Torres nebude vystřídán. Bude vystřídán Mata a do hřiště půjde Marin. Takže trenér dává šanci i méně zkušeným hráčům, nebo ne méně zkušeným, ale hráčům, který sedí na lavičce a příliš si nezahrají, takže určitě výborná zkušenost zahrát si proti Levante a uvidíme. Ale teďko viděli jsme držení a tady nám ukazujou desítku, jak jsem říkal, je to i Boro a nemýlil jsem se a no, střídají a teď už nám jde do hřiště i Marin. Místo Juana Maty a místo zraněného Ibora, teď jsem si bohužel nestihl přečíst, je to hráč s číslem 18 a hráč s číslem 18 se jmenuje Ballesteros, takže tady Lampard centruje, ale brankář to opět zachytil, máme už 75. minutu, což je určitě
Docela dost, ale Chelsea teďko výborná akce, Marin se chtěl prosadit, ale bohužel nevyšlo, nic z toho nebylo, ale ještě se snaží obrat hráče o míč, už dvakrát zkoušel s kluzem, ale nějak to nevychází, třetí zkus tu máme a opět nevyšlo, čtvrtý, no tak teďko Lampard zkoušel dávat taktéž s kluzy, ale nějak zásadně to nepomáhalo, ní Lampard a opět ho tam otravuje vzadu. Hráč z Levente, Karampelas. A Levente nyní bude přecházet opět do útoku, ale centrovaný balon nenašel spoluhráče, nyní Lampard je před brankou, no před brankovištěm. Fernando Torres střílí a výborně na vás teď podržel svůj tým. Kdyby nepodržel tým, je to 2-0 a to už by se trochu špatně dohánilo. A 82. minuta opět centr z rohu a výborná šance, bohužel Levente byly rychlejší a v těch hlavičkách jde vidět, že jsou takový průbojnější a opět Chelsea bude střídat. A koho vystřídá tentokrát? Vypadá to, že ven půjde David Luiz a místo něho nám tam půjde Cahill, protože David Luiz má vymknuté koleno, takže docela se to podle mě i hodí a uvidíme, jestli vůbec dostane šanci ještě vystřídat, jelikož je 84. minuta a uvidíme. Teď výborně Levente zase do útoku, ale teď pozor, teď velká akce a je to gól pro Levente v 87. minutě, to je něco nemožného. Ballesteros z výborné nahrávky od svého spoluhráče dokázal zakončit celkem jednoduše, musím říct, nahrávku dostal od Gekase, který výborně nahrál a je z toho gól, máme to 1-1, nyní už jsme viděli, že Cahill jde do hřiště místo Davida Luise. Tak. No uvidíme, třeba to může ještě dopadnout úplně jinak, uvidíme. A Chelsea si určitě myslela, že tento zápas už mají vyhraný, ale viděli jsme, že v 87. minutě, že prostě Levente nestrácí čas a ještě další akce, ale tentokrát obrana Chelsea velice dobře brání a teď zase útok na druhé straně. Marin, který nedávno přišel do hřiště ze střídačky, teď se dostává výborně do akce, střílí, ale zablokovaný míč, ještě Lampard má šanci, ale opět byl obrán a nyní to máme konec zápasu, takže vážení diváci, já vám děkuju za sledování tohoto zápasu, určitě se uvidíme zase u dalšího dílu z FIFA 13, já doufám, že se vám to líbilo, zápas nám skončil 1-1, to ale nic nemění na formaci. Ještě vám prozradím, že do druhého zápasu jsem nasadil hráče, který už bude končit tuto kariéru, už chce úplně ukončit, takže jsem mu tímto chtěl dát jako šanci ještě se prosadit trochu, změnit názor, ale ten moc nechce. Ale k dnešnímu zápasu viděli jsme, oba dva góly padly těsně před koncem poločasu. V prvním poločasu Hazard ve 45. minutě, v 87. Baštelleros a já se s vámi teda už dnes loučím, takže se mějte, doufám, že se vám dnešní zápas líbil a čau čau.